tisíc korun. Jak se Ostuda. Mám nějaké otázky. Dobře, dobře. Co jsi si to koupil? Šuhaj. A ta, co jsi si to koupil tak v tom drahom obchodě? Ťažko zarobených 45 korun. Včera jsem šanoval za to tu košeru na seba, kterou spotím a špiním. Budem chodit bez týždňa kalit. No se nekupil až tak zle. Nekupil se až tak zle. Počuje, viděli jsme Evu a tam byl připravený z toho života. Hej. Možná, že je hodná, ale to nevím čo, ale... Kde išla, po které smene? Tak. Tam. Otočila hlavu tam. No hej, tak když mě viděla, tak... Mě viděla určitě. Možná, že se někde. No. Balóka, když se půjdeš koupit. Pivný svetry. Koľko, tam ešte kapacitu. Koľko stál peňazí? 200 korun. 200 korun? Drahé pivo. A malé, rozumíš, ešte k tomu. A to drahý obchod, jak se to volá? Odkiaľ vylezol ten člověk? Aso. Aso. Já jsem myslel, že to si Čínanovi vyzlejko len to. Adamova volala na prvnú. To nejistá. A zdehná rýč, jako som Michal. Jako volá vždycky, ona nie, že nevie pribrať a toto. Taká volá. Úžasne. Se dáve zamestnanie. Aj to. Zmeny.